Mixologie. Mixologie je v uvozovkách složité barmanství. Je to, kdy barman se zaobírá největšíma detailama koktejlu, kdy to není jenom o tom, že smícháte 3-4 složky, které koupíte a uděláte z ní koktejl, ale bavíme se tady o ingrediencích, které můžeme fermentovat, klarifikovat, vyrábíme si domácí ingredience. Alchymista nekompromisních koktejlů je schopný někdy i měsíce vymýšlet jeden jediný drink, tak aby vše hrálo. Jeho dílo by nemělo jen skvěle chutnat, ale mělo by také skvěle vypadat i vonět. Protože se říká, že chutě máme jenom pět, ale primárně co chutnáme, chutnáme to, co cítíme. I proto je strašně důležité, aby ten drink krásně voněl. No a pokud nám koktejl poskytne navíc nějakou nadstavbu, wow efekt, zážitek, pak je to značka ideál. Můžu třeba zmínit drink žlutá, ta je na bázi vodky. Doplňuje to passion fruit, česká kdoule, která je už skoro zapomenuté ovoce a doplněné oberuntí a perlivé víno. A celý ten drink je twist na Pornstar Martini, který zdobíme bublinou s citrusovým kouřem, která doplní celý ten podtext toho drinku.